Skvělá debata se skvělýma sportovcema i umělcem. Tak Romane, co se víc? Do toho mikrofonu to říct. Romane, nosí mikrofon a řekni nám, co se víc, umělec nebo sportovec. Dobrý den všem. Dobrý den všem. Já podle mě ani jedno. Celý to jsem hrál florbal, což zase tak jako takový sport úplně není, tak vás rada. To řeknu florbalistům, co znám. To florbal není sport. Přesně. Je to pořád školní sport, bych řekl. A není to úplně rozvinutý, takže musíme se snažit. A umělec, no jako kreslím po helmách, jako nevím, jestli to je umění, ale baví mě to. A no, pak ještě. Nejenom po helmách. I biatlonistu po pažbách. Vlastně po všem, no. No a já jsem některý výtvory jako viděl a já bych to teda z mého pohledu, já kreslit fakt neumím a považuji to za umění, no, abych pravdu řekl. Takže za mě jsi umělec. Dobře, děkuju. A protože jsem tě neviděl ještě hrát ten florbal, ani hokejmal to uvidím dneska, tak zatím víc umělec než ten sportovec. Přesně tak. Tak doufám, že to trošku vyrovnám. Kuba nakládal a pak tady máme Karla Vacka. Mě by zajímalo, kluci umíte kreslit, když tady máme Romana vedle vás. Krásný den všem, krásný horký den, už teďka jsem spocený, to jsem už neudělaný krok. Já neumím vůbec kreslit, takže ani se o nic jako pokoušet nebudu, se pomířit s tebou. Když kreslím, tak to vypadá, jak když kreslím třeba 4letý dítě. Tak asi tak. Jo, já mám 7letou dceru a mám pocit, že kreslí líp než já, tak to jsme na tom třeba stejně. To mi děti vůbec přeřadili. My vždycky jednou za čas mi přijde, že starší syn ten rád okreslí a že si dáme nějakou soutěž kreslení celá rodina. Takže se mi tam vždycky jako vysmějou, včetně manželky, jsem za něčeho blbce tam, ale už jsem si spravil. Co největšího si kdy namaloval? Ve webu, ale to fakt jako umím, to jsem si pochválil, že to je jediný, co Protože to trénoval celý ty roky, ale ne? to mám asi od, já nevím, od 6 let, jsem se naučil někde v webu a to mi zůstalo, to je jediný, co umím. Ale Václav má tušku a papír, dej mu to, já to chci vidět. Tak jo. Co ti budeme povídat? Ale tady máš čistou tušku, čistý papír. Ale Kuba nakládal, ty jsi ročník 87, říkám to dobře. Takže za těch, kolik to je, 39 let? Je ti 39? Takže 38 let jako vytrvalý praxe s velrybou a my si pak ukážeme ten výsledek, to bude jako skvělý. No a než Kuba nakreslí tu velrybu, počkej, to začíná to jako ptáček. Já si to hodně rychlý. A zatím to vypadá, jako když kreslí někdo s epileptickým záchvatem. No tak mezi tím Kamil Lacek, už má mikrofon. Kamile, umělec versus sportovec. Já než mi nám odpovíš, tak si dovolím typnout, že jsi teda spíš sportovec. No bohužel, když vidím Kubu, jako tady vyšvichuje rybu, tak já bych asi nezvládl. Ale velryba je fakt jako dobrá. Teďka to půjč Romanovi, mě by zajímalo, co k tomu domaluje. Ale mně se teda líbí jeden jako detail, jo? Protože každý člověk, který má rád zvířátka, tak ví, že velryba a kosatka se kromě zbarvení od sebe poznají podle toho, že kosatka má zuby a velryba kostice. A ty kostice tam jsou jako perfektně vidět. Tak právě nám tady dokreslil, já nevím, to asi nepůjde nevidět na tu dálku, ale jenom abyste jako viděli, že Kuba nakladám nekecá, tak takhle vypadá jeho velryba. A Roman Vítek nám napsal Tidy. Nevím, jestli znáte ten příběh. Je takové trošku jako kruté, no ale dobře, pobavíme se tím. Kamila, mimochodem, co ty a kreslení? No tak já na tom jsem dost podobně jako Kuba. Mám doma 2 malé kluky a myslím si, že jsem tak na stejné úrovni, co oni. Tak to je perfektní. Já bych se přesunul teda od toho kreslení trošku do té sportovní stránky. Mezi tím, jestli tady je Ondra Moravec, tak už by tady dávno měl sedět. Takže Ondra, jestli jsi tady, tak k nám přiběhni. A já bych se přesunul k té sportovní stránce, protože Kamila, ty jsi teďka ukončila na jaře kariéru. Říkám to dobře? Je to pravda, no? Dlouhý roky, kariéra, která začala tady vedle ve vesnici v Dolní Dobrouči. Mezitím si vystřídal spoustu klubů i spoustu národů. Mezitím byla Izrael, Dánsko. Tak já bych chtěl vidět a vědět, v jakých těch zemích se ti líbilo jako nejvíc, kde se o tebe nejlíp starali a kde bys chtěl jako žít kromě České republiky. Tak když jako kluk jsem začal v Dobrouči, tak mě to nikdy ani nenapadlo, ale líbilo se mi, ale jako 17 letý jsem šel do Německa, to bylo hodně těžký, a pak Sparta, to bylo úžasný. Pak do Itálie, tam mě mrzí, že jsem si to neužil trošku víc, protože jsem měl v hlavě jenom fotbal. Pak se mi líbilo v Izraeli, úžasný, takže každá ta země měla svoje a jsem vděčný fotbalu, že mi dal možnost to takhle procestovat. No a
Za mě Izrael taková jako dost z našeho pohledu trošku exotická, kuriozní země, kde se jako mísejí ty kultury naprosto jasně, byl to takový jako největší zážitek. Tak když jsem tam letěl, tak jsem byl rozhodlý, že se otočím na Peking a poletím zpátky, ale v té době se tam neválčilo, nebyly tam takovýhle problémy a pro mě to bylo něco úžasného. Narodil se tam můj první syn a ten sportovec, hlavně fotbalista, je v Izraeli prostě braný úplně jinak, než tady u nás v Čechách a jste tam vlastně superstar, kamkoliv se jdete, tak na fotbal chodí spousta lidí. My to v Čechách tady jako nevíme, neznáme, koukají tady na to lidi hodně zkus prsty, ale tam opravdu na ty fotbaly chodí 20 000 a vejš a byl to zážitek, to tam poznat. Takže život trošku takový zlatý kleci. No ale země je úžasná, že jo, tam je to malá země a člověk, když měl volný den, tak vlézt do vzdálenosti biblické místa, takže jsme to procestovali a byl to prostě takový rok se vším všude. No a když jsme teda u té zlaté klece, tak mě zajímalo právě porovnání Kuby Nakládala, protože ty si zažil celkem 12 klubů, jestli si to pamatuju dobře. Nevím, ale asi... Přestal počítat, Kubatýho přestal počítat. Já jsem si to napsal, bylo to 12 klubů, co si jako vyměnil už od těch dorosteneckých let. Ale ty si vystřídal 2 kluby v NHL a 3 kluby v KHL. Tak mě by zajímalo právě to porovnání NHL v Americe versus jako Rusko. Musíme teda připomenout, že to bylo ještě před invazí a blablabla, kdy KHL prostě byla velmi prestižní liga i pro nás a brali jsme to velmi pozitivně, takže z tohohle pohledu nás to hlavně zajímá. Co se týče jako nějaký sportovní úrovně, tak samozřejmě NHL je úplně opravdu jiné. Byť KHL v té době byla vlastně hned po druhá nejlepší soutěž na světě, tak ale potom, když jsem sám vlastně to viděl na vlastní kůži v těch zápasech, tak to bylo obrovský rozdíl. A co se týče toho zázemí, samozřejmě jsou to dva úplně odlišní světy. Amerika, potažmo Kanada, tak to jsou prostě sportovní absolutní nadšenci. Ať jde o hokej, o fotbal, o baseball, cokoliv. A tam samozřejmě jste byli, nebo ten sportovec je za úplnýho boha. A Rusko je v tomhle tom trošku jako jiný, tam přece jenom to trošku jako se snažili urvat přes ty peníze, ale já musím říct, že když jsem byl v Jaroslavě, tak na Jaroslavu strašně rád vzpomínám a to zázemí měli, jestli ne na stejný úrovni jak NHL, tak někdy i třeba v něčem daleko lepší a bylo to neuvěřitelné, co tam jsem viděl, co tam se jim podařilo vytvořit a ještě jakým způsobem přistupovali k nějakým jako rozvoji té mládeže hlavně. Vzpomínám si, když jsem tam byl, tak z jednoho ročníku měli 9 draftovaných kluků, jenom z Jaroslavy, takže dělali tam skvěle a na Jaroslavu vzpomínám fakt úplně v tom nejlepším. Ondra Moravec rozšířil tady náš debatní kroužek. Ondro, vítej u nás, tady si jde mikrofon. Ahoj, ahoj. Pardon za zpoždění, to je úplně můj styl, ale stane se. No dobře, výmluvy. Ne, pojďme. Já mám prostě tě jednu otázku, která mě strašně zajímá už hrozně dlouhou dobu. Mě zajímá, jak může v biatlonu někdo skončit druhý, když máte pušku? Tak to jsou takový ty videa, že jo, občas na internetu úplně jednoduše, že jo, stačí si to jenom vyzkoušet. Dobře, věřím tomu. Byl někdy třeba takový jenom jako ze srandy závod, že... Ne? Ne, zrovna teďka nám zase měnili nějak pravidla, je to asi 3 dny, co vyšla nějaká zpráva. Tak bezpečnost je teďka velký téma, tady to vlastně zmínil. A jsou to střelné zbraně, které jsou nebezpečné, takže jako můžeme se o tom takhle bavit jako vtipně, ale jinak se na to momentálně klade jako hrozně velký důraz. Za poslední 3 roky se to furt jako nějak zpřísňuje, takže tyhle ty srandy možná někde jako hodně ve velkém soukromí, ale jinak ve skutečném biatlonu určitě ne. No Ondro, mluvili jsme Amerika versus Rusko, Kuby Nakládala, ale teď tam řekni pohled biatlonisty, Amerika versus Rusko, protože já vím, že v biatlonu teď samozřejmě ještě Rusové pikají za invazi, za doping a blablabla, za všechno možný, takže se neúčastní těch mezinárodních velkých soutěží, Američani jo, ale z té doby, kdy to ještě jako všechno fungovalo tak, jak mělo, tak v Rusku biatlonisti byli prostě hvězdy
a placený královsky, když to v Americe biatlonisti tak trošku jenom univerzitní sportovci, maximálně zaměstnanci armády, ale jinak, když si přijel na svěťák, to nám řekni ty, jak to vypadalo v Americe třeba. No, to je asi jako hodně odlišný svět, jestliže Kuba říkal, že to byl jako o level jinde, tak tady to je o 10 levelů jinde, ale naopak. Já jsem v Rusku byl, já nevím, poprvé ve svých třeba 17 nebo něco takového a už jako tenkrát je to vlastně, záleží, jako, je to tak, že v různých částech Ruska to bylo různý, takže když byl člověk jako v bohatém městě někde, já nevím, v Chanty-Mansijsku, tak to bylo, jak kdyby byl v západní Evropě nebo v Německu, tam prostě to vypadalo úplně stejně, možná i líp než tady u nás, ale zažil jsem i, nevím, zmíním Novosibirsk někde na periferii, kdy lidi v minus 30 bydleli prostě skoro ve slamu, neměli tam topení. Tak takovýhle asi možná jsem taky jako zažil, takže to je asi to Rusko, ale co se týče toho biatlonu jako takovýho, tak neříkám, že ty sportovci tam byli úplný bozy, ale lidi si jich jako vážili jako velkých hvězd, kdy tohle tam bylo taky a ta úroveň byla prakticky úplně stejná jako tady u nás. No. Takže ten kontrast tam byl a Amerika byl přesně ten úplný opak. Já jsem tam zažil svěťák, kdy ve Fort Kentu, myslím, že to bylo, kdy vlastně do televize šly záběry a nevím, jestli třeba hodinu před startem přidělávali světla nějaký jako světelný rampy na stromy, protože zjistili, že záběry, prostě, které vyšly ven, nebyly jako možný vůbec vlastně sledovat. Nebo v dnešní době by neprošlo prakticky vůbec nic. Jo. Tam to byl takový úroveň jako nechci říct, já nevím, tady českého poháru, ale neberou to tam tak úplně, nebo není to vlastně tam nějak úplně populární sport, přestože ty svěťáky se tam jednou za olympijský rok prostě dělají, ale nemá to tam vlastně tu základnu nějakou historii a možná se tam snaží jako něco vybudovat, ale nemyslím si, že tu úroveň jako doženou, já nevím, za 10 let. Možná, že nikdy ani se o to nesnaží, podle mě není tam úplně ten cíl. No. Romane, ty jsi dlouho mlčel, nemyslíš si, že na tebe nedojde řada, takže se vem mikrofon. Florbal, jo, ty jsi říkal, že to je spíš takový jako školní sport pořád ještě, ale já si myslím, že ta popularita toho sportu vzrůstá, jako fakt hodně. Vím, že i třeba hokejistí bývají naštvaní, že jim to kradne děti, protože samozřejmě je to trošku levnější varianta. A možná i dostupnější z hlediska těch prací spolu. Ty jsi bývalý fotbalový reprezentant, takže tady kluci porovnávají různé země, tak kdyby se zajímalo, jestli máš třeba zkušenosti ze Švédska nebo ze severu, protože tam fotbal je možná skoro náboženský. No, jedna věc, nebyl jsem reprezentant, byl jsem jednou na to tady napsané, když to tady je napsané, tak je to v době, já jsem byl jednou na tréninku a podle mě omylem, protože s mojí vejškou do fotbalu na... No ale vidíš, ale stačilo mi to na to, aby to vyzvali jako fotbalový reprezentant. Byl jsem 15 let trenér nároďáků, jakoby trenér golmanů. No to si taky reprezentoval, že se dostává jako... Nebyl jsem v bráně, takže já si medaile nějak moc jako neberu, protože jsem prostě nechytal, že já jsem... Hele, starosti jsem měl 2 lidi a když jsem nosil Coca-Colu a říkal jsem jim, jak jsou skvělí, jo. Tak teď konec skromnosti, jo? Byl jsi členem národního týmu? Ano, byl. Tak vidíš. A ženská má vždycky pravdu, to je jako pravidlo A, a pravidlo B je, že pokud jako nemá pravdu, tak platí pravidlo A. Byl jsem 12 let u ženského národňáku, takže to moc dobře vím. Tak to si divím, že takhle odporuješ, ty jo, jako vycvičenej. Protože už tam nejsem. Takže jako k tomu sportu, jako je to pořád, ta mediální stránka je daleko dál než ta sportovní. Jo? Ten český fotbal udělal obrovský jakoby fakt krok v té mediální věci, takže prostě je to vidět, vypadá to jako sport, ale za mě jakoby 10 let jsem hrál extraligu, pak jsem 15 let trénoval, tak pořád to tam má nějaký limity a to jsou hlavně ty finance. Jo, prostě na to nechodí lidi, není to jako poutavý pro ty sponzory, tak prostě tam ty finance nejsou, takže tam jsou jako mezery, i když třeba trénujete stejně jako profíci, ale pak prostě chodíte do práce. No a jelikož to hraju 4 země na světě, dobře, tak jsem byl podle mě 50krát v Helsinkách a 30krát ve Stockholmu a tak, takže jako užil jsem si tady ty státy, tam je to super. Bylo to super a florbalově, oni to vymysleli třeba ty Skandinávci, takže tam ten florbal je jakoby, to je jejich národní sport. Tam občas říkají, že kdyby měli zimní olympiádu, tak si prosadí florbal na zimní olympiádu, no, takže prostě jako ukázkový sport. Takže
mohl jsem být možná na olympiádě, ale skončil jsem. Kolik způsobem ten reprezentant, ale víš, to tvrdíš, že nechceš, abys mohl být na Já olympiádě. jsem myslel, jako hráč jsem nikdy nebyl. Teď mě ještě zajímá z tvého uměleckého ranku, z tvého nesportovního ranku, jaký největší bizár jsi kdy maloval na masku nebo na pažbu? Bizár, no to jsem právě nemaloval, že jo. Myslím, že mě na nějakém turnaji lovil takovej podnapilej chlapec, který tam chtěl kreslit intimní věci svý přítelkyně a ještě mi to chtěl ukazovat na mobilu. Jako realisticky? No jako v barvě. Předloha, ne? Jako mi to chtěl ukazovat, já jsem říkal, hele, sorry, to nedělám. Podíval jste za to aspoň? Já bych se ale podíval. Já jsem byl 12 let u ženskou nároďáku, nepodíval. To zase některý věci z té hlavy pak jako nedostaneš, víš, takže... Jako, že tohle to fakt ne, ale jako bizár, já to jako odmítám tady ty jako věci, jako, které mě moc jako se mi nelíbí, no, nebo bizární vlastně jako ty golmani jsou specifický, takže já jsem vlastně 30 let chytal, tak jako, co je vlastně bizár, že jo, jako. Teď, když se bavili o tom fotbale, o té úrovni, mě by zajímalo, a hlavně z pohledu asi Kuby Nakvádala, jak moc důležitá je příprava s fotbalovou holí s balónkem pro techniku, pro šikovný ruce, prostě pro hokejistu. Asi, jako samozřejmě je to hodně podobný, to hokejbal s hokejem úplně tím, že se hraje s hokejkou. Ten fotbal, tam je to trošku jinačí, ale vím, že jsme v přípravě, když jsem byl malý nebo menší, tak i na základce jsme hodně hráli fotbal a i během letní přípravy nám tam dávali trenéři fotbal a nás to samozřejmě bavilo, protože lepší než běhat do kopce, tak aspoň hrát fotbal a běhat za míčkem. No protože já mám v obě ruce tak trošku levý, to pak uvidíme tady na ploše a když mám puk na holi, jo, tak já ho cítím, protože on je těžký, ale když jsem hrál florbal, tak já jsem ten míček prostě necítil, já jsem nevěděl, jestli ho mám na holi nebo nemám. Tak docela podstatná. No právě, ale jde mi o to, jestli se tím dá natrénovat tak trošku jako cít pro ten kotouš, nebo pro ten balonek. Mám to úplně stejně jak ty, taky ten balonek úplně necítím. Ale ne, když jsme byli malí, tak no, menší děti, tak jsme hodně hráli za barákem, hokejbal, to bylo tehdy, to podle mě hrál každý. A napouštěli jsme si vodou ten tenisant, aby nám tak neskákal. Jakmile to začne skákat, tak jsme měli vždycky problém všichni, jako hlavně hokejisti, protože puk ti neskáče. Ale určitě to je fajn, hodně třeba jsme trénovali s takovým dřevěnou kuličkou a ono ti to pak opravdu jako zlepšuje ten cit na ten puk, takže myslím si, že to není určitě nic na škodu a může to tomu hokeji hodně pomoct. Ano, jestli se dobře dívám na soupisku, tak vy jste všichni 4 spolu v jednom týmu. Měli byste být. Dream Team. Vy nevíte, tak pozor, ale váš Dream Team. A Takže i se mnou? I se mnou? Počkej, já se musím podívat. Jo, i s tebou, takže vás 5, zatímco já se vám budu smát tamhle ze střídečky s mikrofonem, tak vás 5 si tak budeme prohánět potom. Ale já si chci zeptat na jednu věc. Vy máte v týmu Giannise Figose Botose. To je fotbalista, který dneska poprvé viděl hokejku. Jakože fakt poprvé ve svém životě viděl hokejku. A bude s váma hrát. A já bych chtěla vidět, jako jak ho budete briefovat, co má dělat. To si vezme na starosti Kamil, jeho bývalý spoluhráč, ale řekli jsme mu, že každá naše nahrávka bude směřovat na něj. Že jestli někoho budu hledat, se... Takže tady nesmrdí už teďka tam lepší. A přišel mi takový trošku nervóznější. Je, ale teď mi spadnul kámen ze srdce, že nebudete nahrávat mě. Já jsem na to fakt zvědavý, protože jsme mu tam všetně dávali zkoušet hokejku, jestli hraje doleva nebo doprava. On chytl hokejku pro leváka jako prava, takže nevím. Ale možná by mě zkusit, že to fotrbal, třeba víš, nebo něco takovýho. No ne, abychom nebyli překvapení, že bude obojetnej, že jo? Ale on říkal, že se hodně rychle učí, tak uvidíme, jestli to zvládne. Ale samozřejmě velký poděkování, že dneska dorazil, protože to je velký kamarád a když slyšel, jaký to je učení, tak neváhal a říkal, že pojede taky. No tak já myslím, že tu sportovní stránku a tu srandovní máme za sebou. A mě by zajímala poslední věc, taková ta umělecká, ale ta hezká. Romane, co nejhezčího si kdy namaloval na helmu nebo na pažbu, na co seš fakt jako pyšnej? Jednu věc. Doufám, že to nebude nějaký to přirození, o kterém jsem mluvil.
Ne, to je to český let, protože podle mě to je fakt jako naprosto úžasný symbol a je perfektně vyvedený. Takže Dobře, ale ty jsi namaloval ale tuny, ne? Tak jeden, na kterýho jsi fakt jako pyšnej. Já jsem viděl jednoho hola na pažbě. a myslím, že ten to bude, to je olympijská pažba Ondry Moravce. No, tak je to jasný, krásný spojení. To musel říct. Pánové, Tak doufám, že tohleto spojení, který si povedal na té pažbě, dneska bude fungovat i tady na té ploše. Já myslím, nemusel jsem to říct, ale byla to moje první olympiáda, kde jsem měl nějakou věc, takže na to se nezapomínám. na to se nezapomíná, doufám, že nezapomeneme ani na dnešek. Pánové, my vám děkujeme. Už máte na čase, jste jít pomaličku převléct a připravit se, protože ve 4 startujeme ten ostrý zápas. Máme se na vás budeme moc těšit. Takže díky za to, že jste přišli. Hodně štěstí do zápasu.